Kámo, jsi tady mám zvyslnil. Ať si slabě jí mrká! Tři. To mělo farma. My dva, vole, bys měl byl. My dva, bys to dal. Tak na Twitchi, jo, kuci. Chtěl bys pod tašítko, vole. Na Amazoná housko, vole. A posun tady kuci. Aj, ty! Ty vole. Pochodí se na dlouhý nohy, kámo. To se jenom spáň! Dělej, stupni, dělej, Denis, do pozice! Proč to nedá? Vydáš hned, máme taky! Hostá, dobře! Tak co vykáhne? Aby! Hozo, čus! Hozo, pokojný! Ale s tebou! Můžu člověku, že jsem se obrátil, kámo. Ale to je skládačka. Co má lepší? To bylo dobrá. Kdyby tam dal limit. Tam to udělal ten druhý týpek, takže proto. Ne, tady tím to dělá. Ne, to je to. Jo, před tady tím jsem byla to třináctka. On dá takový návodný centr a bude na ještě křičet. On ty taky to bylo. Co? Dneska se dám návodný. Tak dobrá standardka byla. První poločas. Se učinu golem do ruky. No, jsem nevěděl kam jí dát. A zase to mám bohnout. Nevím, že tě to bude, že tě bude. Týka, to by se to nechcel asi. No, ty vole, to by, myslel to zbavit, ty vole, to je škoda. Joj. Miro! Paťa, si jeli do pozice, dělej! Co ty kurnáro? Jeli zlou, jeli! Pojď, pojď, pojď! Miro, Miro, to tak sám za Miro! Já
tu vuoi? Non tu ripetere. Ja ti ho visto questa tipo. Mi sa. Prego. Se no. Scusi, era nostro. Mi sei portato il mio però. Ciao. Bára mě kurová. A posílali jsi tam hlasovky. A byl spoutí ven, ale bára mě co. Čus. Čus. Vai,
subito! Oh, questo è il braccio! Ehi, non so perché che non ho fatto niente. Se non ho fatto niente, non ho fatto niente. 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 Thank you.